Dospělí někdy vnímají dítě jako věc, která nemá nárok na vlastní názory, zájmy a soukromí. Urážejí je a ponižují v domnění, že je tím vychovávají. Děda mi bude moc chybět. Byl to sekáč. I když už byl starý a nemocný, byli jsme pořád jako kámoši. Nikoho jinýho už nemám. Au! Vlastně je to teta Hermína, dědova ségra. Děda ji požádal, aby se o mě postarala, až umře. Tohle bude těžký. Teta žila celý život sama a nechápe, že mám taky svý potřeby. Sebrala mi přehrávač, tablet, PlayStation i kytaru. Jednou mě viděla hrát střílečku a myslel jsem, že jí snad trefí šla. Ta vyváděla. Prej jí mám být vděčný, protože ona je ta chudinka, co se mě ujala, abych nemusel do děcáku. Odělá všechno proto, aby ze mě nebyl ten, jak to říkala, kriminálník. Prej na mě byl děda moc mírný. Dědo, kdybys věděl, co všechno mi zakazuje. Nesmím chodit po škole ven. Nemůžu se sem přivízt žádným kamarádem. Všichni hned přijdou podezřet. Tak tohle už je moc. Zase se mi hrábala ve věcech. Křičela, že na takový, jako jsem já, musí být člověk opatrný. A že jsem darebák jako táta. Synek Libanonce musí být přece terorista, to je jasný. Nechápe, jak mohl být děda tak blbej a hřát si hada na prsou. Prej byl slaboduchý a já, že ho využíval. Na gameplay, že nepatřím, že mě dá doučení, abych poznal, co je to pořádně makat a ne se jen válet v knížkách. Děda mě měl rád a chtěl, abych to někam dotáhnul. Vy přece víte, jak to bylo s našima. Zabili se, když jeli na dovolenou. Táta nebyl žádný terorista. Když jsem taková přítěž, já to být nemusím. Horší než u tety to být nemůže. Tetu už nechci nikdy vidět. Ženská ze sociálky říkala, že nemusí. Určitě si říkáte, že se Kevin unáhlil, když se rozhodl spáchat sebevraždu. Na koho se mohl obrátit s žádostí o radu a pomoc?